posádka pánů Arielsona a Johanssona samozřejmě přijímají gratulace od Jakuba Konfejla, také pana Lázničky z Baru Continental a také od pana primátora Korce. Johansson ze Sweden National Teamu nás opočí. Vidíte, že Matias tam má moravské SPZky, takže je připravovaná nedaleko, takže tady je téměř domácí, ale my pozveme novinku tady český a moravský tratí plus Hyundai 20 Petr Těšínský. A přijíždějí si pro vynikající 10. příčku. Právě tyhle kluci jsou vlastně nejrychlejší dvojicí s jiným autem než je Škodovka. Ondřej Bysaha a Petr Těšínský. Můžeme vidět ty oceniny z té druhé strany, kde máme ty blatníky, brmáčky a tak. Petr Inger, 11. na letošní 49. ročníku Bandung Czech Rally Zlín. Honzo, tak na té cílové rampě si nebyl tak často tady ve Zlíně. Tak letos spokojenost, ne? Z 18. startu po 5. v cíli. To je už hezký, to už je takový jubilejní, kulatý, pátý, tak ještě těch 25 dalších cílů. To už asi ne, tolik moc, ale ještě bych to párkrát zkusil. Líbilo se letos? Líbilo se, super, my jsme letos moc nezávadili, je to náš teprve druhý velký závod i s tím autem a super. Prosím tě, vy jste byli jeden z těch týmů s nejpočetnějším fanklubem, bylo to poznat? Bylo, určitě bylo. Takže poděkování pro vaše fanoušky. Poděkování pro vaše fanoušky a pro váš tým, zrychlilo tě to, pomohlo ti to. No hlavně mě to posiluje a posouvá dál, díky. Jan Jarínek, Petr Inger. Tam přijíždějí Brazilci, Paulo Nabré a Gabriel Morales. Patrioti, to vidíte. Vy jste asi
všichni porozuměli, Paulo samozřejmě vyzdvihl nejenom nádheru téhleté fantastické rally, řekl, že je nesmírně náročná, že před touhle tratí musí mít člověk obrovský respekt, ale že se sem velmi rád vrací. Příští rok udělá všechno pro to, aby byl tady zpátky. No samozřejmě ptal jsem se ho, jelikož je to bývalý spolumajitel klubu Palmeiras, fotbalového klubu, co je pro něj teď víc, jestli rally anebo fotbal, tak říkal, že fotbal je jeho život a rally je jeho koníček, takže to vlastně nejde srovnávat. No a řekl, že fanoušci tady jsou opravdu fantastický, tak děkujeme. Já si myslím, že na fanoušky si nemůžeme stěžovat ani Erik Zeiss a Jindřiška Žáková, doufám, že se na ně stěžovat nebudou, protože i ti fanoušci, vy všichni jste jim pomohli výbornému třetímu místu v rámci kategorie RCC Junior. To je nádherný třetí klíček v rámci juniorů, tohle si zaslouží obrovský ovace! Jak bys moc chtěl poděkovat fanouškům, hlavně svýmu týmu, který tě maximálně podporoval a už si to uvědomuješ, že prostě je to tam, že se vám povedlo něco úžasného. Já si myslím, že tohle si neuvědomím ještě hodně dlouho. Samozřejmě týmu, fanouškům, rodině, přítelkyni, všem chci strašně moc poděkovat. Podpora od nich byla enormní, na trati lidi fanděli neskutečně a hrálo nás to strašně dopředu. A co říct na Baronku? Šílená. Myslím si, že to je asi jediné slovo, které jí vystihuje a je to strašně krásný závod a moc jsme si jim užili a moc vám všem děkujeme. Hele, týme a fanoušci, co říkáte na jejich výkon? Třetí místo v rámci Evropy juniorů. Děkujeme Erikovi a Jindřišce. Nádherný třetí flek a tohle si zaslouží sprchu. Jo! A velmi rádi pozvat samotné šampiony této kategorie. Přijíždí francouzská posádka, startovní číslo 42, Jean-Baptiste Franceschi, Benoît Manzo! Upali až na střechu, tak jim zatleskejte, to jsou šampioni kategorie FIA RCC Junior. Jako první přichází třetí nejlepší domácí posádka, kterou máte velmi rádi a proto doufám, že je oceníte ještě jednou pořádným aplauzem. Erik Zeiss, Jindřiška Žáková! Pódium. Mladí, krásní.
šikovní a talentovaní. No a jdeme na druhé místo. Ladies and gentlemen, I would like to introduce the second place goes to España. Efren y Arena, Sara Fernández. No a jdeme na šampiony. Jsou z Francie, mají krásný Ford Fiesta R2T. A právě teď přichází Jean-Baptiste Franceschi, Beno Amanza. Ocenění předají pan předseda představenstva Barum Continental, pan Libor Láznička, no a samozřejmě ředitel Barum Czech Rally, pan Miloslav Regner. Tak prosím, oceňte tři nejlepší v kategorii FIA RC3. RC3 Junior, děkujeme! Pan Regner to taky schytal, ale on má několik náhradních košil. On je pro tyto případy vybaven. Takže dámy a pánové, děkujeme třem nejlepším posádkám v kategorii FIA RC3, RC3 Junior. Ještě jeden aplaus pro ně, díky, byli skvělí. No a jsme rádi, že tam vidíme Erika s Jindřiškou. Nádherný výkon. Potěšili domácí fandy. Thank you.
Parádní střelba. Jo, dobrý, poznali jste nás. Tak, bomba.